kde je ta červená kabela? Kde je ta červená taška? Prosím tě, kde je Schovaná. Kde? Neves pár Martine. Já potřebuju svůj alkohol. Já potřebuju svůj cigaretu. Please. My friend. Please. Já potřebuju. Napoleona a cigaretu. Please. My friend. Martino, budeš dělat prdel dlouho? Ty mě chceš trápit. Budeš dělat prdel. Protože já jsem si to koupil a já si to chci užít. Budeš dělat prdel dlouho? Já nedělám bordel. Já si chci jenom loknout Napoleona a chci si dát cigaretu. Je na tom něco špatného. Ano. Aha. Takže co? Tak kde je ta červená taška? To ti neřeknu. Neřekneš.